občas jako to chce ukázat tomu klubu, prostě, že je to špatně, pojďte trošku změnit. Šílená tady Čína. Šílená. Její bráka dal góla právě. Po třetí hrajete tu baráž. Co s tím? Tak to by vlastně otázka na Jagera, no, ty vedo, jako... Děkuju vám moc za podporu na Hero Hero, kde máte vlogy s předstihem a delší verze a bonusy a tak vůbec. Už několik dnů je tam vlog z Brna v Vsetín Kladno. Majku Kletovský. Dnes večer tam přibyde vlog z 6. zápasu Třinec Pardubice. Paní Zepour! A zítra už tam budou první dojmy z mače Sigma Olomouc Sparta Praha. Tak odtud, když to vidíš, tak to nemá chybu teda. Díky moc za podporu. Nazdar, čau, jsem v Kladně. Zase bude video z hokeje. Teďka nastává doba hokejová. Teďka to jsou bitvy, kdy opravdu o něco jde. Ta fotbalová nadstavba je za dveřma taky, že jo? Hele, jsem v Kladně, Jarda Jágen se pokusí už po několikátý zachránit extraligu a do cesty se jim postaví Vsetín. Strašně se na ten hokej těším, dneska je první zápas, tak jsem zvědavý, jak se ta série Kladno-Vsetín bude vyvíjet. Tak jo, za 5 minut se hraje. Perfektní choreo, veliký, Vsetín útočí. Více než 2 minuty bude hráno, Vsetín bude hrát přesilovku. Ohromná šance Vsetína, je po přesilovce. Přesně a takový hodně nervózní teda. Zatím nic moc okej. Atmosféra je zatím skvělá. Domácí panděj mají plný kotel. Bývaly tady nějaký protesty na konci sezóny, když se tam místo pandění hráli badminton, tak to pro baráž asi neplatí. Faul, teď měl předtím mít přesilovku. Sorry jako. Teď teda rozhodčí se báli fouknout druhou přesilovku proti Kladnu. Dneska se vlastně proti sobě utkává 6 československých titulů proti 6 českým titulům. Bitva jako hrom. Na ledě už jsou emoce, paráda. Oba kotle spustili biteje. Jak tady před tou rekonstrukcí muselo být krásně, když tady byly ty starý repráky, ty vole. Tady to je fakt jako jedna z nejvíc hlasitějších diskoték ever. Kladno má přesilovku.
šance předtína teďka. Pěvečko se tady na tribuně poctivě roznáší. Máme tady první pauzu, jak se ti líbila první třetina? No, popravdě, takový opatrnější to bylo, jo. Říkal jsem to, hodně nervózní od obou teda. Teda bál jsem se, že Vsetín teda tam dá prvního góla. I po slabení mohli. Jo, jako docela odvážně. Tak je tu pauza, dá se chodit ven. Ještě jsem ani neříkal, že Kladno o tu extraligu bojuje po třetí v kuse. Po třetí v řadě hraje baráž, takže po třetí v řadě skončilo v extralize na posledním místě. Hele, a co mi řekneš na to, že už to Kladno ty extralize dost lidem jakoby vadí a po třetí za sebou je baráž a už by třeba to přáli i někomu jinému. Jsme hodně nenáviděný tým, vím to v republice. Jo, je to tak teda. Je to tak, po třetí baráž, ale... A čím to je? Málo peněz, malý rozpočet. A zdá se ti i ten kádr jako slabší? Kádr není špatný, ale bylo tam hodně zranění přes sezónu. A ještě golman se nám zranil do toho, to nám taky nepomohlo. Pak jsme se na rychlo schánit novýho. Víme, jak to bylo. Víme, jak to bylo všichni. Ke konci extraligy se nefandilo, že jo? Byl to nějaký bojkot? Byl to takový protest, ano. Badminton, jo? Jo, přesně, to byl ten zápas, přesně. Tady se hrál volejbal, badminton. A teď už je sekýra válečná zakopaná. Úplně, fandíme na 100%. A pro baráž jdeme. Chceme to udržet. Dokonce si v té letošní extraligové sezóně připsalo rekord 17 proher v řadě. Vsetín se po 17 letech zase může vrátit do extraligy. Tak to jsou dvě 17, začínám druhá třetina. A myslíš si, že bude výhoda toho, že jste dlouho nehráli, nebo je to spíš nevýhoda? Za mě osobně si myslím, že to je nevýhoda. Zatím to tak skoro vypadá, teda neděl jsem to úplně. Stáli, víceméně jenom trénink. Už se rozjedou, vej. Vsetín, tyjo, ten hrál vlastně celý měsíc. Pojedeš do Brna se podívat? Určitě jo. Fakt? Jo. V pondělí tam jedu. Tam to bude zajímavý, tam si myslím, že bude plný hotel. Je vyprodáno, no. A všichni počinou asi Vsetín dopředu. Ale my se nevzdáváme, tady dva body urveme. A dneska tip na výsledek? 3-1 Kladno výhra. Začala druhá třetina, tempo se myslím celkem zrychlo na tom ledu. Děkuju Kladnu za akreditaci, můžu tady k plexi. Třetina hodně odpočatý, protože hrálo naposled zápas 3. března, to je přes měsíc, skoro 2 měsíce. Pauza. Kladno dalo 3 góly v druhé třetině, vede 3-0. Vsetín hodně opatrný, nervózní výkon teda, no. Vsetínu podle mě taky dost chybí Vrance Žukov, nevím, co s ním je. Tady mi i fanouci Vsetína říkali, že pár jich hráčů prý taky není v nominaci, taky nevědí proč. To je zvláštní, ale tak jestli jsou zraněný. Šílená tady čina. Šílená.
Tak na Live Sportu koukám, že Žukov je nemocnej. Třetí má přesilovku. Předtím se teda nedaří dneska ty přesilovky vůbec. Ale ten kotel tady šlape neskutečně. Odehráno 7 minut ze třetí třetiny. Teďka se dívám, kolik je to na střely, jo? Tak na střely vede Vsetín 29-18, střely na branku. Skóre 3-0 pro Kladno. Tak heslo mi tady kluk řek, vyrava Hero Hero. Tak chodím tady po stadionu, musím ti říct, že teda od těch domácích fanoušků je to nějaký mrtvý. Tady Vsetín prohrává 3-0, 11 minut do konce třetí třetiny a ty tam jedou jako blázni. Byl první zápas této barážové série o postup do extraligy. Neskutečný kotel těch Vsetíňáků. Kolik jich sem přijelo, nechápu. Jsou tady všichni i zítra, někde tady spějí. Z celé republiky se sjeli fandit Vsetínu. Vyprodali v Brně halu, nemůžou hrát na Lapači, to jistě víš. Takže odvetu hrajou v Brně v Rondu. Vyprodaná hala 7700. Za chvilku prostě dvakrát. 13 vagónů tam jede. Snad se na to taky přijedu podívat. Přišlo mi teda odkladná, že to bylo hodně takový opatrný. Vyhrál jste 4-1, čekal jsi takový jakoby celkem vlastně i jasný průběh? Hele, nečekal. Myslím si, že pořád ten extraligový tým by měl být lepší. Ale Vsetín docela byl dobrý, jako musím říct, ale zase my jsme byli efektivnější. No. Na ty střely na branku to nakonec bylo 43-26 pro Vsetín střely na bránu. Po té první třetině to vypadalo docela jako tragicky, no. Tyhle, tam jako bylo asi 8 střel našich mimo a oni měli jenom jednu mimo, jako, jo. Takže tam jako to docela smrdělo, ale tak jako jo. Potom nám tam napadaly góly a trošku se kluci uklidnili. Po třetí hrajete tu baráž. Co s tím? Co s tím? Tak to by byla spíš otázka na Jagera, no, tyhle, jako za mě musím mě tyhle, fakt ta koncepce asi bych chtěla změnit, no. Podepisoval hráče dřív, že jo, tam je prostě průser, jo.
já nevím, třeba Martinet a takovýhle ty Kanaděni, tyjo, tak to je vždycky taková střela vedle, no. Že jo, hele, a co jsi říkal na ten kotel toho Vsetína? Pecka. Jedou jak blázni. Ale co? Fakt jsou super, tyjo. Jo. Jako klobouk dolů před nima. Taky jsem absolutně si myslím, že většinu nás zápasů nás přežvali. Jo, mají dobrou atmosféru. Trošku mi mrzí, že nakladně to není tak skoordinovaný, aby jsme byli taky tak dobrý, no. Tam byl nějaký bojkot, vej, ten odpad už, nebo jak se tam hrál ten badminton? Já s tím s bojkotem trošku souhlasím, tyhle, no. Jako prostě ten klub, ale neměl přijít jako pozdě, měl přijít jako trošku dřív, vem si to třeba v Litvínově, tam jim dají krupáčové před kabiny, jo, ukážu jim prostě, že je tady něco špatně, chce to změnu, jo, tady prostě se nic nedělo, tady prostě hlavně fanděte, i když se nevyhrává, no, tak o to je sice fanoušek, ale občas jako to chce ukázat tomu klubu prostě, že je to špatně, pojďte trošku změnit. A jak bys si směl tipnout, že ta série dopadne? Typu 4-1 pro nás. Rozhodně. To mi říkalo dneska docela dost lidí, i teda od Třetínskej, že to bude 4-1. No jo, Kladno to umí hrát. No hele, a plno lidí taky říká, že je strašně nespravedlivý vlastně ten systém té baráže, že jo, že když ten extraligový tým měsíc a půl nehraje, viď? Je, určitě. Ale s tím mi něco udělám. Ale já bych z toho nepovinil Kladno. Ne. Protože Jager má prostě jeden hlas ze 14, jo, a věřím tomu, že většina těch klubů prostě souhlasí pro baráž. Jo. OK, Sparta, Třinec nebo něco takového, tak tím je to absolutně fuk, jo, nebo Pardubice teď. Ale jinak si to chci zavřít. Ale ty kluby prostě absolutně nechtějí. Mají v tom investice, sponzory, že jo, prostě jakmile padli, tak tohle vím, všechno šlo prostě pryč, no. Takže, ale jako baráž, docela dobrý návrhy, třeba 2-2, jako čtyřka, skupina, jo, by to bylo by zajímavá, už, jo. Někdo navrhoval, jako, že bychom, že by, já nevím, proč jsem zase, ale vždycky to tak dopadne, no, že bychom jako měli jít do té, do playoff první ligy, jakože bychom byli ten osmý tým, jakože bychom šli s nimi do playoff. To jsem neslyšel. Taky zajímavý názor docela. No, jako víš co, že playoff vlastně v Čenslize vyšlo 7 klubů a ten osmý vyšel vlastně ten jakoby poslední z extraligy, jakože by se zařadil k ním. A do celého celý playoff. Do celého playoff, jo, jestli by to třeba byl systém jako 1-8 nebo něco takového. Zas by se vydělal na vstupné, ne? Tady něco. No, tak jako určitě, no. Jo. To je další věc, která mě trošku nákladně mrzí, no. Ty fanoušci, fakt jak se dlouho nedaří jako těch 10 let, takový, oni prostě nechodí. Opadne to, viď? Pak po začátek sezóny dobré a pak... Letos jako, nebo teď v té sezóně co uplynulo a už to bylo znát od začátku. Už se prostě nevyprodal ani zápas se Spartou, myslím si, že ani s Pardubicema, tohle byl možná první zápas vyprodaný. Dneska 5200 vyprodal. 5200 a myslím si, že fakt asi možná to byl první vyprodaný zápas tady jako letos. No. Je to hrozná škoda jako Kladeňáků, oni jsou zvyklí na 70. 80. let a tady chodilo lidí, říkali, že prý 8 tisíc, ale možná jich tam bylo ještě víc, no, ale zase to bylo začíné. Nastání, že jo, všechno. No, bylo to nastání, tak kotle byly trošku zkusení. Nepojedeš se podívat do Brna? Do Brna nepojedu, protože půjdu do práce, mám noční zrovna, vychází mi to blbě, tentokrát si nemůžu vzít jako dovolenou, máme to hodně. Loni i předloni, myslím si, že i ne, to bylo asi covid, to ne. Ale v Jihlavě a ve Zlíně jsou nové. Jo, tak jako hezky, já jsem srdcář, jako tak... Hezky, to jsme prostě, rád, že jsem tě potkal. Jo, já jako to Kladínko nevopustím, no, tak jako o to je fanoušek, no. Ale trošku mě mrzeli kluci, no, postupně odpadávali, jako jo. Bylo to prostě podle výkonu, no. Parta se menší a menší, jo. Ano. Tak ať se daří. Jo, ale děkuju za rozhovor a vy si užívejte fanouškové, no, tak ať vyhrá lepší. Díky, že jste to dokoukali, až sem budu rád, když budete podebírat můj kanál, aby vám nějaký další video neuniklo. A sejte mě na Instači, tam dávám to heslo do strýčka, kdo mi ho řekne, něco vyhraje. Čau.